Čau, zdraví Ben. Je to asi o pivu, já vím, slivoval jsem, že už mám na pokoji s pivem, ale já jsem si koupil novou mašinu. Kotel pivovarnický a tak se musím pochlubit. A znova, dneska je zase pátek, a zase vařím. Takže teď ohřívám vodu a pak se zase přihlásím, dneska to budeme opravdu krátce. A dolejváme. Ohřívá. Dáme další. Trochu se rozlilo. Ale teď jenom voda, ne pivo. Aspoň si vypsu. To je můj bordel. 49 stupňů. Dáme nastavení na 100. A jedem. Hučí to, vaří se to. Mrknem se tam. Dáme tam koš. Zaklopíme. Dáme tam odkapáč. Je tam. Dáme tam poklici. Je to tam. Zacvakneme. Zacvakneme. Zvakneme. Je to tam, čekáme na 100 stupňů. 63. Letí to nahoru. A co, ten zvouček? Neučí to? Učí to. Tak se sjedeme tak za půl hodiny. Máme tam 81 stupňů. Takže už je připravený starší, takže krás, 2, 3, zase ale to už máme radši ale teďko, teď je oblibý ale, o tom někde jde zvenil. Máme klasický Safale US 05, ale co je novýho, novej chmel, kurva, jak se to jmenuje, Azaka, novej chmel. Říkají, že je super, že je přímo pro ale, hořko, trochu ovocní příkutě, prostě prý geniál, že? No tak uvidíme. Máme 82 stupňů, až bude 100, přihlásíme se, čau. Takže, máme 100 stupňů a jdeme dávat sladový výtažek. Máme připravený chmel, to se dá hned, to za půl hodiny, 5 minut před koncem. A tohle je připravený, tohle je připravený na malým zastudená. Jdeme na to. OK. Děláme střih. Zapomněl jsem to nahřát, takže se sejde zase ve 4 hodiny. Čau. Pokračování po hodině se otravené jak malinský šíp a to řeknu hned proč. Kotel přestal topit. Mezitím jsem tam nalil samozřejmě všechny ty extrakty, takže jsem to musel přelit do hrnců, takže v jednom velkým, pak mám malej, všechno se tam nevejde. Teď chmel je tady v tom velkým, tamhle je nějaký kus koncentrátu. Tady je zbytek, to nedopadne dobře, to jsem nasraný jako kráva, to se nedá ani říct. A no jsem nasraný. Co bylo to? To nedopadne dobře to vaření. 6 minut do konce vaření, za minutu tam hodím poslední chmelení a naluju to tady do toho sráče, co se na mě vysral. Budu chladit, jak se to schladí, tak to jenom ty fermentační nádobě a už to nechci vidět chvilku, ty vole. Tohle mě fakt jako vytočilo. Vlastně nejsem jak kýbl hoven. Thank you.
ty vole. Bude to jenom fermentační nádrž, no. Prostě to nepopíjete. Hej, seru na to, jsem nasraný. Jo, takže chladíme, všechno jsem nalil. Je to do toho kotle pojebanýho. A se z toho kouří. 61,6. 4, dobrý, jde to dolů. Snad aspoň ta spirála bude chladit. Některé přes vodu, myslím, to šahnem, to teplý, takže to odebírá teplíčko. Kvasnice sajou. No a jinak je tady bordel. To je jedno. Takže, až se to vychladí, šobnu tam kvasnice, prdnu to tady do kvasní nádoby a zase budeme čekat týden a pak to slejeme do flašek. OK. Dobrý, 24 stupňů, je to schlazený ta mladina. Stáčím to do té fermentační nádoby. Až to stačí a... Stáčím do té fermentační nádoby, až to stočím. Dáme kvasnice, ty jsou tady. A týden to bude kvasit a budu mít chvilku pokud mi tady kupují ten bordel. Teď je to takhle pomalu, by to chladlo, protože to má ještě nějaký stupeň navíc, takže potřeba, aby to schladlo. Proto to teče takhle pomalu. Stále stáčím. A nějak to pění. Tak uvidíme, jak to bude chutnat. To je interní, to nebude nikam ven tohle video. To mám pro sebe. Já jsem to tady pachtil. Že na tohle by se snad nikdo nekoukal. Hrozný. Tak, stočená mladina do kvasní nádoby. Přenášel jsem to tady ze židle, to asi bylo vidět na tom posledním videu. No co se nestalo, cernul jsem si okohout, nalil jsem si to do boty na ponožky a samozřejmě jsem na zem. Takže to je všude tady, mám načlachtáno. Já se na to vyseru, to je dneska den.